To byla oblíbená hudba profesora Jana Patočky? Ne, to nebyla. Patočka tuhle hudbu neměl rád. Patočka měl rád Beethovena. A měl velkou sbírku desek, hlavně s komorní hudbou. Patočka říkal, no díl jak 10 minut nebo možná míň, se to nedá poslouchat, ale je potřeba ty chlapce hájit, protože jde o spravedlnost. Ivan Chvatík, Daniel Kroupa, Jan Sokol. Platón definoval postavení duchovního člověka ve světě a ve společnosti. Říká, jsou jenom tři možné postoje. Jeden, to je ta cesta, kterou šel Sokrates. Ukazovat lidem, jak se věci ve skutečnosti mají. Že svět je temný, problematický. Jeho nemáme. To znamená ale přijít do konfliktu a jít na spad. Vůči těm muzikantům to byla taková věc, že Patočka trošku trpěl poslední dobou, takový, měl takový výčitky, že ten filozof jenom mluví. A že jako by měl vlastně taky něco, když tehdy v roce 73 odjel do Varny, tak jako to na bral filozofický kongres. Na filozofický kongres, tak to bral jako takovou, měl takový pocit, že ho ten Husserl tam poslal, že musí taky něco udělat. Je potřeba připomenout tu Patočkovu éru těch 4 let na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy, kde teda začal oficiálně naplno pracovat až na podzim 68 a vydržel tam, teda oni ho tam vydrželi až do 1. června 72. A on chtěl teda začal tím, že se pustil do takového zevrubního kurzu fenomenologické filozofie, ale potom mu to postupně začali omezovat a zakazovat, takže byl vlastně vnějšími okolnostmi donucen se vrátit k předsokratikům a k Platónovi nakonec. A ten poslední ročník 71-72 strávil přednáškou o Platónovi. A tam je na tom Platónovi vlastně celá ta jeho další kariéra spojená s těmi politickými událostmi zcela jasně předznamenána a prostě celá ta jeho pozice další je zcela konsekventní. Prostě to odpřednášel v tom 71-72 roce. To je pozoruhodné, co říkáte, Platón, plastic people. To já ještě dodám jednu věc. Patočka měl neuvěřitelný respekt Masarykovi. A vždycky říkal jako, no, filozofie je dobrý, ale to byl filozof, který založil stát. Představ si to. A tohle myslím, že on měl, i k tomu Platónu měl takovýhle vztah, že vlastně Platón byl taky politik. Jo, to, Patočka k tomu měl ohromný respekt a jako bylo to pro něj jakýsi svědectví, že ta filozofie není tak úplně mimo věci. Že, a na Masarykově to myslím krásně vidět. No já myslím, že ten jeho vztah k těm nejenom teda plastic people, ale vůbec k tomu undergroundu, že byl i pro lidi, kteří ho znali delší dobu, docela překvapením, protože on nejen, že se zajímal o osud těch té hudební skupiny, že, která byla pronásledována, ale on i přijal pozvání od těchto lidí, kteří byli velice tvrdě nekonformní, měli nechuť ke všem, kdo nosí kravatu a kdo zaváněl trošku konzumním způsobem života. A Patočka mezi ně přišel
A teď si představte v nějaké stodole někde na venkově. Tam sedí 50 takových těch vlasatých nonkonformistů na zemi a uprostřed na židli sedí profesor Patočka a vykládají filozofii. A tihleti mladí lidi, kteří od těch té starší generace vlastně nic téměř nepřijímali, protože v nich viděli tu zradu toho 68., kde všichni se zapřísáhli, jak věrní zůstanou, a než se rok s rokem sešel, tak to všichni na televizních obrazovkách odvolali, že jo. A v tomhle tom jako myslím si, že bylo cosi překvapujícího, jak snadno on našel cestu k ním a oni k němu. Ten režim, když zatýkal Plastic People of the Universe, tak se domníval, že prostě tady zlikviduje nějakou skupinu, po které ani pes neštěkl. Bál jsem se teda trochu, ale opravdu později jsem se bál víc. Jako fyzicky. No, tam mávali jako hlavou jedna vyšetřováce, že jo, hanobení míru. A to je asi 15 let. Tam bylo vlastně takový to štěstí, že dřív než nás zavřeli, tak se Havel sešel s Jirousem, že si popovíde, že Havla zajímalo, co ten underground, co to vlastně je, že? Dana Němcová mě tenkrát varovala, říkala mi, dej si pozor, protože Vašek hraje svoji hru. Já jsem říkal, no, já hraju taky svoji hru a až nás zavřou, tak to nebudou jediní lidi, kteří se nás můžou zastat, no. Režim byl najednou zaskočen, že významná část kulturní fronty s mnohými velkými jmény se jich zastala. A tady vznikla na straně toho režimu jednak zkušenost, že teda nemůže úplně všechno beztrestně a v tichosti. A na straně těch lidí, kteří se zastali a pocítili solidaritu k těm mladým lidem. Takže je tady jakési pouto, které umožňuje spojit lidi naprosto rozdílných, dokonce i protichůdných politických názorů. To důležité bylo, že ta akce s těma plastiky měla úspěch. A to, že se to podařilo, to byl trošku impuls i pro Chartu, že se to podařilo. A jinak, že jo, pak ty důvody a ta úvaha byla u Charty jiná. Jaká akce s plastiky? No, ta petice za propuštění plastiku, tu ten režim přijal a ty lidi pustil. Jo. A to bylo trošku překvapení, a myslím, že to jako přispělo k tomu, že se pak pustili do Charty. Ano, ona se propojila totiž akademická sféra, kterou ten Patočka asi nejvíce reprezentuje, ale nebyl sám. Propojila se s touhle undergroundovou scénou, propojila se i s těmi 68, kteří byli vyloučeni nejenom ze strany, ale museli opustit různá zaměstnání a pracovali jako dělníci, čili tady najednou vzniklo jakési společenství, velice nepravděpodobné společenství lidí, kteří formálně vzato vlastně nic společného neměli. Profesor Patočka, filozof, já si ho pamatuju ještě z 68. roku, kdy přednášel na filozofické fakultě, ty nabité posluchárny, sedělo se na schodech, chodili tam lidi z jiných fakult, nebo ani ne studenti, jenom ho poslouchat, což bylo pozoruhodné. Ale proč najednou ten člověk se stává členem skupiny a vstupuje do politiky aktivně? V tom celoročním přednáškovém cyklu o tom Platonovi, to znamená o Platonově spisu Ústava, česky přeloženo Ústava, tak úplně to nejstručnější heslo, který Patočka používal, je, jak to zařídit, nebo jak by to mělo vypadat, aby v tom státě ten spravedlivý člověk mohl v klidu žít a aby nemusel být pořád v nebezpečí, že ho odsoudí a zabijou. Že? Jak se to stalo Sokratovi. Jo? Ale to je ideál. No dobře, já se ano. Tam na ten praktický důsledek toho, že vstoupil mezi skupinu lidí, že nezůstal solitérem filozofickým, že vstoupil do skupiny lidí, která se vlastně pokusila aktivně ovlivnit politiku a dokonce se stal jedním z mluvčích. Dobře, ale to má přece všechno jako
postupný vývoj, že jo, tak už ta sama přednáška celoroční v roce 71-2 už jako začala prostě tvrdá normalizace. To už samo o sobě byla v podstatě hrozná provokace. Tam opravdu byly ty nabitý posluchárny přitom, kdo tam všechno chodil z nějakých pozorovatelů tajné policie, to my nevíme, asi jo. A pak taky na konci už jako mu dál nedovolili pokračovat, nedovolili přednášet další rok. No, potom jel do té Varny, že, což byl teda Mezinárodní filozofický kongres, kam jela československá delegace, a on, přestože byl osobním členem té paralelní mezinárodní organizace, kde bylo členství osob, tadyhle v tom bylo členství organizací, tak mu nedovolili tam jet. A oficiálně mu to nedovolili. No, ne, oficiálně mu to nedovolili. A protože to přece jenom bylo jenom v Bulharsku, tak stačila na to, já nevím, jak se to tenkrát jmenovalo, takový ten růžový papír. A ten Patočka udělal hrozný čin, že totiž odjel na druhý den po tom, co odjela ta oficiální delegace, tak on odjel sám za vlastní prostředky a pro k velkému údivu celé té delegace se tam prostě na druhý den najednou objevil. A to už byl takový čin, že jo, a takhle to jde postupně. A pokud vím, státní bezpečnost mu odebrala pas při návratu z té Varny. Přišli domů den po té, co odjel. Meškali to. No. Ale jenom bych k tomu dodal, že ta Patočková aktivita vlastně nekončila tím odchodem z univerzity, protože on tehdy vlastně velice otevřeně přijímal pozvání do různých právě bytových seminářů, kde se setkával s lidmi, kteří potom tu chatu organizovali. Bytové semináře, co to bylo? Ve chvíli, kdy filozofie byla zakázaná na univerzitách, a to bylo téměř bez zbytku, v určitém období, kromě marxistické doktríny, a Patočka říkával, a i tu dělají špatně, tak zkrátka dobře, ta skutečná filozofie se přestěhovala do těch bytů, kde ti lidé se scházeli, protože filozofové potřebují jenom hlavu, papír a tušku, a knížky a čas. To, čím nás nejvíc ovlivně, mojí generaci bych řekl, dokonce bez ohledu na to, jestli jsme studovali filozofii nebo jsme přicházeli z jiných oborů, bylo to, že my jsme žili jako generace ve zlomu. Žili jsme ve zlomu a samozřejmě, že každý zlom má v sobě něco tragického, že nás od něčeho odtrhne velmi krutě, ale také má v sobě něco osvobozujícího, protože něco někde zmizí v propadlišti, řekněme, a nějakým způsobem je to osvobozující. A v tom se vynořil Patočka a ukázal, že v tom zlomu musíme vždycky vidět něco, co nás spojuje s něčím, co je tu odevždy. Nás to spojuje. On tomu říkal, že je tu nějaká otázka, která tady najednou vyvěrá na povrch, jaká žíla problému, která tady najednou vyvěrá na povrch, a my musíme toto pochopit, jo? Že musíme navázat. A tím on jaksi, tím, že ukázal ten smysl toho zlomu, jak má člověk obstát v tom zlomu, že musí zachránit to, co je podstatné, ale to znamená porozumět té otázce, kterou vlastně začal ten příběh těch dějin. Tak to na nás, často jsme nerozuměli jeho přednáškám, ale tomuto jsme rozuměli, jo? Tomu základnímu poselství, že člověk musí obstát v tom zlomu jako filozof. Jo? Po skončení pražských studií poznává svět. Jako stipendista odjíždí na pařížskou Sorbonu, do Berlína a do Freiburgu. Setkává se s centrem filozofického směru zvaného fenomenologie. Studuje u Martina Heideggera a především u prostějovského rodáka Edmunda Husserla, který rozhodne o jeho celoživotním zaměření. Jenom v kostce, Patočka je fenomenolog. Fenomenologie měla být disciplína podle jedněch, nebo metoda podle druhých, která měla vlastně pomoci obnovit jednotu vědění tak, aby bylo možné obnovit lidský život založený na poznání pravdy. Což ten moderní vývoj vědy takřka neumožňoval. Husserl sám byl profesí matematik a hledal vlastně základy matematiky, tak dospěl tedy k té fenomenologii.
ta disciplína je tak strašně složitá a náročná, že když Patočka podával svoji habilitační práci pod názvem Přirozený svět jako filozofický problém, tak mě vyprávěla přísedící v komisi paní profesorka Ružena Vacková, že vlastně ti členové, kteří Patočkovou práci měli posuzovat, tak vlastně vůbec nerozuměli, o čem on píše. A pokud tam byly nějaké kritiky, tak se týkaly jazyka, protože ta čeština jim připadala příliš květnatá a náročná. Ale odborně vlastně to tady u nás byla velice málo známý obor. Husserl byl přesvědčen, že vlastně to lidské poznání vždycky vychází z nějaké zkušenosti a nikdo si neklade otázku, jak ta zkušenost vypadá. Že vlastně ten společný základ věd by měl ukázat, jak se děje lidská zkušenost. To znamená začít si všímat, že jak vidím třeba věci. Jo, tak jeden takový slavný příběh, příklad, když se podívám na tu skleničku, tak já vím, že je kulatá. Ale fakticky ji vidím jako elipsu. A když si tohle všimnete, tak vidíte, že to, co já vidím, není to též, co ta věc sama. A z takového studia té zkušenosti se dá udělat jakýsi... Husserl si představil, že by to byl jakýsi pevný základ pro každou vědu. Profesor Jan Patočka narazil zaprvé se svým filozofickým zaměřením, neboť v té době nic takového, to bylo něco jiného než marxismus, leninismus, tedy abych dodal, čili narazil profesionálně, narazil politicky, jak už jsme si řekli. A vy jste tady řekl jednu takovou větu, domů přišli poprvé. Já bych řekl, pan profesor Jan Sokol je nejen filozof a znalec Patočky, ale současně jeho zeť. Kdy začali chodit domů hodně za Patočkou? No vlastně víte, hodně pozdě. Tohle byla výjimka s tím. Pak se jednou někde našlo v nějakých protokolech, že jako oni měli napsáno, že to je takový jako platonik a že vlastně není moc, je dost neškodnej. A když pak teprve po těch plasticích se začali o něj zajímat, takže to, ale domů vlastně chodili až po chartě, co já vím. Vy jste mluvil o tom, jak se dostal do politiky. To je, myslím, dost důležitá věc, že Patočka tohle vnímal jako jakousi předpolitiku. Až to není politika v tom smyslu, kdo tu bude vládnout, ale jak budou vypadat ty poměry, v kterých pak někdo bude vládnout. A Patočka úzkostlivě se snažil tyhle dvě věci od sebe oddělit. Takže on měl opravdu o té chartě měl pojet, jako jeho představa byla, co možná jako vyloučit podezření, že tam někomu může jít o moc. Ono to snadno mohlo být vnímáno právě jako nějaká ambice těch 68, kteří byli z té politiky odejiti a teďko, že by se teda znovu tlačili k nějaké moci. A Patočka celou svojí autoritou řekl ne. Tohle to není žádný zápas o moc. Tohle charta musí stát na mravních základech jako úsilí směřující k obnově těchto mravních základů. Čili to, co pak vytýkali mnozí Havlovi, že vlastně nezaložil politický odpor vůči tomu režimu, ale že se zabýval nějakou politikou nepolitickou, tak vlastně tomu filozofický základ dal Patočka a myslím, že ten základ byl nesmírně hluboký. Protože to bylo přesně to, s čím si ten režim nevěděl rady. Kdyby někdo založil politickou stranu, politické hnutí, tak na to ten režim měl vypracované mechanismy, kterými to mohl poměrně snadno zlikvidovat. V 50. letech nic takového jako disent vlastně nebyl možný. Nebyl možný. Okamžitě to likvidovali. Všechno muselo být zakonspirováno, všechno se muselo dělat tajně. Ne, že by nebyly filozofické nebo teologické nebo jiné semináře, ale všechno bylo tedy naprosto důvěrné a podobně. Disent naopak pracoval s principem veřejnosti. Všechno se odehrávalo na veřejnosti. Každý, kdo do toho společenství vlastně vstupoval, tam vstupoval jako osoba s vlastním jménem, s vlastní adresou a veřejně. Mravní základ tady neznamenal nějakou mravnost
osobní, ale znamenal tu mravnost na veřejnosti. To je to omezení vlády, která do určitých věcí, slušná vláda se pozná podle toho, že do určitých věcí nezasahuje. A to je smysl těch lidských práv, která vlastně říkají, že do určité věci nezávisejí na povaze a názorech vlády. Že ať je vláda taková nebo taková, tak do těchto věcí nesmí zasahovat. A tohle bylo něco, na čem se ti lidé snadno dohodli a byla to, řekněme, jakási mravnost toho veřejného života nebo toho politického života. Co to znamenalo pro Patočku podepsat chartu, stát se jim mluvčím spolu s Jiřím Hájkem a Václavem Havlem? Co se pak s ním dělo? No tak mělo to pro Patočku zásadní následky, především protože velice brzo Václav Havel byl uvězněn a Jiří Hájek, jakožto bývalý ministr zahraničních věcí z doby 68. roku, byl považován za velice politicky nebezpečného, tak ten měl přísné domácí vězení. A Patočka najednou byl jediný, kdo byl jaksi k dispozici pro nějaký styk s vnějškem. A bohužel v té době měl docela těžkou bronchitidu, spojenou ještě s dalšími komplikacemi zdravotními. Kolik mu bylo let v té době? Nedožitých 70. No a takže když ho navštívili novináři, to byly celkem jenom vlastně dva případy, že jo. Jednak přijeli nějaké dámy z časopisu L francouzského, které náhodou ho znali už někdy z podzima. Ale hlavně přijeli novináři od holandského ministra Van der Stoela, který přijel do Prahy na oficiální státní návštěvu. A ti novináři byli tak vynalezaví, že přemluvili toho ministra, aby se setkal tady s Patočkou jako s představitelem Charty 77, což se nakonec uskutečnilo a byla to věc do té doby celosvětově nevídaná. No a to tak rozduřilo tu státní mašinérii, že ho potom silně obtěžovala a zanedlouho byla, že teda zdravotně se zhroutil a musel být hospitalizován a během dalších asi týdne zemřel. No, mě vyslýchali títí šestébáci, kteří měli tehdy Patočku také u výslechu těch 11 hodin zhruba. A oni mě vytýkali, že jsem napsal, že zemřel po 11-hodinovém výslechu. Oni říkali, to vypadá, jako kdybychom ho tam my nějak mučili, ale my jsme mu i kávu udělali, i párek jsme mu dali k obědu. A tam bylo vidět, že prostě ty lidi vůbec si neuvědomovali, ti estébáci, že vlastně ten starý člověk, nejenom pro starého člověka, pro kohokoliv, kdo byl u výslechu, to bylo nesmírné psychické zatížení. A ten stres, který se velice těžko dal ovládnout v mladém věku, navíc, když člověk byl teda ve věku pokročilém a když byl nemocný. Takže ten následek zdravotní, který to pro Patočku mělo, tak samozřejmě byl skutečně následek toho policejního výslechu. Ano, on totiž, že jo, Patočka byl strašně otevřený člověk, jak to říká Dan, a dokonce tak, že mu nebylo možné vysvětlit, že u výslechu člověk není, nediskutuje. Že výslech není místem rozhovoru. A že tedy já jsem měl jinou strategii. Já jsem měl takovou strategii, že tam dělám hlupáka, jsem pomalej, unavenej, zapomínám a tak dále. Nebo nějakou, někteří měli jinou. Ale prostě to, že si musí uvědomit, že proti němu nesedí partner v rozhovoru. Patočka byl přesvědčen, že když se na něco zeptají, tak on jim musí odpovědět. A oni na tohle byli vycvičení. A tak to dělali tak, že jako si to nechali vysvětlit a začali znova. A tohle udělali 4x, 5x za den. A to toho člověka skutečně naprosto zdeptalo, protože viděl jako, že mluví do zdi. Jo? A přitom si pořád ještě myslel, že jako mu něco sdělí, nebo že ho nějak přesvědčí, nebo že mu něco řekne. Jo? A ten člověk mu dával, ty estébáci mu dávali ostentativně najevo, že jsou zeď. Že jako, a
tohle jednou mi o tom Patočka říkal, že tohle je vlastně jako děsný mučení pro člověka jeho typu, který jako nemůže přistoupit na to, že ten člověk proti němu, tak není tak docela člověk. Ještě potřeba připomenout jeden technický detail, proč vlastně ten výslech se konal, tenhle ten dlouhý, celodenní, od rána až do noci. Někde mimo Prahu dokonce to bylo, v nějaké vile, někde v lesích. No, šlo totiž o to, že Německá, tenkrát Spolková republika, ano, neboli Západní Německo, konečně dostalo tu oficiální budovu, ten palác ve Vlašské ulici, který mají dodnes. Velvyslanectví. Jako velvyslaneckou budovu. A toho dne se konalo slavnostní otevření. A protože před těma dvěma nebo třemi dny byl Patočka na té návštěvě u toho Vanderstuhla, tak policie samozřejmě předpokládala, že bude pozván taky sem k těm Němcům a tam, že zase stropí nějaký podobný skandál, což nakonec nebylo tak úplně od věci, že to se možná by bylo stalo. Takže oni opravdu potřebovali předejít tomuhle tomu, aby teda Patočka tam nešel, takže ho opravdu záměrně drželi takhle dlouho. Vlastně. Já když jsem se dozvěděl, že Patočka se má stát mluvčím Charty, tak jsem z toho měl popravdě řečeno hrůzu, protože mně se Patočka jevil jako člověk naprosto apolitický, neorientovaný vlastně v té praktické politice. A měl jsem nejenom já, ale s přáteli jsme se o tom bavili, obavu, aby se nenechal zneužít nějakým způsobem. A pro nás vlastně největší šok byl, že tenhle ten starý pán dokázal ty 3 měsíce, které mu zbývaly ještě života. Charta leden a zemřel. Ano, dva. Tak dokázal ten režim neustále držet v šachu. Ale neustálou aktivitou. On psal, on se stýkal s lidma, on dělal všechno, co ten režim si přál, aby nedělal. Takže ten režim musel denně na to reagovat. Denně prováděl kampaň proti Chartě a tím vlastně tu Chartu tak spopularizoval, že vlastně vytvořil podmínky pro to, aby ona mohla splnit svoji úlohu. A Patočka si tohodle byl velice vědom. A já se také domnívám, že tahle ta činnost Patočkova dosti souvisí s tím, čím on se tehdy zabýval. Když psal například kacířské eseje, tak tam píše o jednání, o lidském jednání, které nesmí vycházet jenom z reagování na vnější podněty, ale tak říkajíc musí donutit ty druhé, aby reagovali. A Patočka najednou se ukázal jako jednající filozof, který nutí ten režim vlastně neustále na něco reagovat, s čím ten režim nepočítal. Podívejme se třeba na Sokrata jako na člověka, který bojuje za občanská práva, nebo třeba na Galilea. Galileo bojuje vlastně za občanská práva a tak je to i existenciální filozofie, která bojuje za ten smysl volby a za volba jako nic. Takže výkon filozofie, nebo filozofie jako výkon občanských práv, to on tam zdůrazňuje. A pak je tam ještě jeden motiv v těch výsleších, že když se ho zeptá jeden z těch vyšetřovatelů, se ho zeptá, a proč vy to vlastně děláte, profesor? A on řekne, no když ne já, tak kdo? Jan Patočka zemřel tedy po 11 hodinách výslechu, jak jsme již tady říkali. Tedy s odkladem, že... Jasně, ale po tom výslechu přišel domů už otřesen a... Ano, silně. A po tom výslechu v noci musel být hospitalizován. Druhý den byl, nebo ten den. Ten druhý den ovšem v jednu hodinu ráno, že jo. Takže prostě přišel domů, já nevím, v 9, v 10. Tak nějak. A někdy po 1 hodině ráno jste museli zavolat záchranku, jo. Jeho pohřeb proběhl za nedůstojných okolností, jezdili tam motocykly, letala helikoptéra. No to, já bych neřekl nedůstojných okolností, ano, to bylo docela... Záměr byl, aby to byly nedůstojné okolnosti, ale ono to působilo nakonec vytvořeno opačným způsobem. 16. března 1977 se na místním hřbitově na Břevnově uskutečnil pohřeb profesora Jana Patočky. 14. března 1977 se konala první porada štábu, který byl vytvořen. Operační štáb řídil náčelník
krajské správě SNB hlavního města Prahy, Středočeského kraje. Pro státní bezpečnost ten pohřeb se stal i příležitostí ukázat, že při zastrašování oponentů režimu mohou použít nejrůznější prostředky, takže nad hřbitov byl poslán vrtulník a na nedalekém plochodrážním stadionu tourovali své motorky jezdci z místního oddílu, který byl rezortním oddílem ministerstva vnitra. Ten štáb vlastně zasedal nepřetržitě od 14. března 1977 až do pozdních hodin, teda toho 16. března, den pohřbu, a současně stanovil celou řadu dalších opatření, která měla být provedena. Jednak měli být zadrženi někteří představitelé Charty 77, mezi nimi třeba Ludvík Vaculík nebo manželé Krieglovi nebo Jiří Hájek a celá řada dalších, Zdeněk Mlynář. Další signatáři Charty 77 měli být předvolávání k výslechu, samozřejmě neměli být pouštěni z práce. Státní bezpečnost využila také svého spolupracovníka, což byl vlastně administrátor místní břevnovské farnosti, páter František Jedlička. Jednalo se vlastně o jednoho z nejstarších spolupracovníků, kterého měla. On podle písemností jednak měl přimět rodinu, aby ten pohřeb byl co nejrychleji, což se podařilo. Státní bezpečnost navíc minimalizovala počet účastníků také tím, že pozdržela tisk smutečných oznámení v pohřební službě. Celá ta akce byla nazvaná jako akce Dědek, skrytým jménem Dědek, což svědčí o cynismu tajné policie. Ten spolupracovník dostal mimořádnou finanční odměnu. Je to 35 let, a léta předtím samozřejmě. Ale je to docela dobrého lidského života, hodně dobrého lidského života. Myslíte si, že Patočka, samozřejmě jako filozof asi ano, tomu vůbec nerozumím, ale jako člověk, politický, nikoli v tom smyslu, že by vstupal do politiky, ale jak ovlivňoval politiku, že má co říct jako ještě v současnosti? Není to úplně snadné, to Patočkovo dílo není snadné. Konec konců i k tomu světovému úspěchu mu vlastně pomohly ty věci kolem charty, které jsou přístupné. Že to Patočkovy knihy jsou dost těžké, nejenom Přirozený svět, ale i ty ostatní. Pro mě tedy, já se zabývám jinými věcmi, ale pro mě Patočka vždycky byl a zůstává takový nedostižný vzor filozofické poctivosti, takového toho úporného, těžkého řemesla. To, co on se pokusil na té univerzitě už v roce 45 a potom znovu zavést, to jí strašně pomohlo. A to, že jako filozofovat neznamená říkat to, co si myslím, ale skutečně přemýšlet, konfrontovat se s tím, co si nemyslím, a jako zmáhat to prací a tak, to je prostě něco, co myslím, že si na tom může každý čtenář vyzkoušet a obdivovat, nebo se to pokusit napodobit. No, já myslím, že Patočkovo dílo zůstalo pořád ještě nevytěžené a jakousi důležitou známkou je, že 35 let po jeho smrti ten zájem o to dílo je větší, než když Patočka zemřel. Za druhé bych řekl, že Patočka měl ohromný filozofický přesah. Jan Sokol říkal, že měl rád Beethovena, on měl někde výklad Beethovenovy 9. symfonie. Patočka byl v kontaktu s divadelníky, spolupracoval s divadlem Za branou, s Karlem Krausem a Otomarem Krejčou a dalšími. Patočka se zabýval Evropou a evropanstvím. Citáty z Patočkova díla najdete v knize současných filozofických autorů, ale taky například současného papeže. Tam je potřeba zdůraznit, že ta Patočková filozofická pozice
vlastně synteticky nebo bez nějakého velkého rozlišování nebo separování obsahovala jak takovou tu zcela bazální filozofickou problematiku, řekněme ontologickou nebo případně teda fenomenologickou. Teorie poznání. Tak problém filozofie dějin. A nedá se vlastně při bližším jako studiu se nedá jedno od druhého odtrhnout. A takže to patří i k té řeči o tom, jestli byl politický nebo nebyl politický. Prostě ta jeho filozofická pozice, když to tak chcete říct, byla nejenom filozofická, ale vlastně i politická a taky s tím souvisí to, že jedna z těch jeho hlavních myšlenek, pokud jde o tu filozofii dějin, je, že ty dějiny, jako dějiny s velkým D, kdy opravdu jde o něco a začínají někde ve starém Řecku, kde zároveň vzniká politika ve silném smyslu a filozofie. A že to vlastně nejde jedno od druhého oddělit. Co se mi na něm líbí, jsou jeho poslední díla. Například Kacířské s jeho filozofii dějin, kde on se snaží ukázat, že neexistuje takový názor. Jo? Že svoboda není otázka názoru, ale je to otázka nějaké angažovanosti a nějakého chování se v jistých situacích. A ta nejhorší, nebo ta klíčová situace, kterou tento svět vytvořil, nejenom dvěma válkama, nebo minulé století dvěma válkama, ale i dneska třeba dluhová krize, tyhle ty situace v sobě obsahují ideu oběti. Musíme se obětovat. Musíme se obětovat. A někdy dokonce obětovat i život. A v každém případě musíme se obětovat. A on právě rozpracovává tu kategorii oběti a říká, my jsme všichni obětováni v tom systému. No tak když jsme obětováni, tak pochopme tu dimenzi, když jsme ochotní se vzdát vlastního života vlastně ve válce někde, no tak to vezmeme vážně a řekněme, tak jsme svobodní a obraťme tu svobodu, která je v té oběti proti té moci. To je to solidarita otřesených, pánové. Člověk má prostě takovou tendenci se zabydlet v takovém malém světě, zaměřeném jenom na uspokojování vlastních potřeb a vlastních záležitostí a do ničeho venku se nemíchat. A v tomhletom životě se cítí být naprosto jistý až do okamžiku, než přijde nějaký otřes způsobený například smrtí blízkého člověka. Vždycky to souvisí s lidskou konečností, s omezeností. A člověk v tomhletom otřesu má buď šanci se znovu uzavřít do toho malého světa a starat se jenom o ty své věci. A nebo má šanci se, tak říkajíc, z něj vykročit a začít buď myšlenkově nebo prakticky jednat pro ty druhé. Tohle je člověk otřesený, který je tak říkajíc vytřesený z toho svého malého světa. A ta solidarita vlastně otřesených by se dala jednoduše říct, to je solidarita nelhostejných k tomu, co se děje kolem nás. Jako nejenom ten, řekněme, soukromý svět, ale dokonce i ten veřejný svět běží po jakýchsi kolejích, které se zdá, že jako moc daleko nevedou. Jo, ty války ukázaly, že tyhle koleje dovíkam vedou a že tedy jako ten celkový směr toho novověkého světa jako končí. A že tedy ti, kteří tohle nějak postihlo a kteří vědí, o co jde, že to neznamená, že se budou jako sami, že se buď někam skovají, anebo že budou jenom jako vyhrožovat nebo se bouřit, ale že se dají dohromady, protože je něco spojuje. Patočka měl několik takových příkladů lidí, o kterých si byl přesvědčen, že jsou ti otřesení, a snažil se najít, co je jim společné. Hrdinové naší doby. Ano, řekněme. Tak, ano. No ono možná se to týká i tohoto pořadu, protože teprve ten člověk, který je otřesený a který vykročí vně toho svého malého světa, tak je člověk jednající a pouze takový jednající člověk dělá dějiny. Dějiny přeci nejsou, když jenom stereotypně opakujeme to, co už dělali ti před náma. A o těch, kteří dělají ty dějiny, se potom dá tvořit věda zvaná historie. Já vám, pánové, moc děkuji. Děkuji tedy taky
tam nahoru. Profesor Janu Patočkovi a vám divákům děkuji, že jste se na nás dívali. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.